He was a famous trumpet man from our Chicago way. He had a broken style that no one else could play. He was a top man in his craft, but then his number came up and he was gone for his life. He's in the army now, a goer of the league. He's the boogie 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 boy of Company B. Never know a boogie for his uncle's sale. He really brought it out because he got a loose child. He got to see to understand, because the next day again, without a just to good bed. And now the company jumps when he was ever lead. He's the boogie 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 boy of Company B. Krásně, já myslím, že nenadarmo jsem zván vesmírným inseminátorem. Kosmoorgán, můj kosmoorgán znova zafungoval na jedničku. Je to krásné na to, že to je tak malé. Až to bude větší, to bude, bude to růst a růst. A větší. Maminko, dovolí, prosím, já ti musím taky pogratulovat. Promiň, původně jsem chtěl na čelo. Maminko, jestli dovolíš, ukážeme to lidem, jak je krásný, nezapomenutelný už teď. Ano, ráda. Prezident Akademie humoru na festivale humoru Kremínské gagy Bolek Polívka. Já vás tady všechny vítám, jsem rád a je mě ctí, že mohu být prezidentem. I když jsem býval králem, pro mě je to jakýsi sešup. Dolů, ale stejně si toho vážím. Je to podobný sešup, jako když říká ten jeden tomu druhýho, mona člověče, ta svině valašská udělala z mojeho bratrance milionáře. A on říká, proč svině, když on byl miliardář. Já budu rád tady, prezidente, ve 3 hodiny máme představení, tak už jsem z toho nervózní, máme, že hrajeme v šapito. No, jsem rád, že jsme se tady sešli a že se tady setkáváte už tak dlouho. A já myslím, že to vždycky má smysl, když lidi, kteří mají
smysl pro humor, se potkávají, vidí se navzájem a mělo by to tak být, pokud nám budou síly stačit, jako pokud nám červená krev bude v žilách kolovat. Takže nám přeji, jo, tady vidím pana Borise, jedna mého drahého kolegu. Nazdar. Ano, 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 Boris Hübner. Opatrně. A to je holčička teda. Jste podkudování, maminku. Maminka to má na pořád. Děkuji vám. Děkujeme. Pan Pocká. Srdečne vítam vzácnych hostí, ale predovšetkým vítam vás všetkých, pretože bez vás by tento festival nebol tým, čím je. Krásne zážitky vám prajem, krásne počasie. Viac asi vám nemôžem prijať. Všetko dobré. Rokov Kremických gegov dokázalo, že je to naozaj skvelý festival s veľkou tradíciou a tento festival si zaslúži naozaj aj ocenenia a to jedno ocenenie už na európskej úrovni už dostalo. Medzinárodná platforma Asociácie európskych festivalov vybrala Kremnické gagy ako jeden zo svojich najlepších európskych festivalov. Hoci ste asi toto ocenenie nevideli,
verte, že ho gagi majú. A keďže toto ocenenie sa nerozdáva len tak zadarmo, poďme sa spolu pozrieť na perfektné podujatia, vidieť, prečo tieto kremnické gagy máme tak radi. Prajem vám veľa dobrej zábavy, nech sa zo srdca Európy šíri humor, smiech a dobrá nálada. Festival je otvorený a pomôže nám ho ešte otvoriť rumunská skupina Barbarossa.